Jdeme si povídat s Frantou. Takže koukám, že František se nám nějak ani neusmívá, ani nemračí, tak... co mu řekneme? No velice, ale velice těžké rozhodnutí a já si vyberu... hej, Franto, v obchodě mají 5 diamantů za 5 korun. Oh my god. Tak co pak nám to řekne František? Vykulené oči. Tak, to je správný. A teď se ho zeptáme, že smrdí, ale ne, zeptáme, jo, řekni. Franto, smrdíš jak neutřená prdel. No tak, to je asi všechno, protože pro mě je to dost husté, protože mi to dalo slušnou prácičku, taková lesačka, protože je to celkem malinká hlavička, no. A takovej velký pohovat se do ní vyjde pouze těžko. No, takže pokud se ti to nelíbí, vole, tak si vyliš prdel, vysér si oko, rozřízni si pipku a... to je asi všechno. Takže, Františku, chceš nám říct ještě něco nakonec? Čau!